co podporuje můj duševní klid. Když třeba po tréninku, po zápase, když se cítím špatně, tak strávím čas s rodinou, strávím čas s dětma, jdeme ven na výlet. What enhances my mental health? I usually go for walk and I listen to music. It calms my spirit and soul. Nejvíc strávený čas s rodinou, ať už s bráchou, s tátou a asi nejvíc s manželkou a s pejskem. Snažím se to jim vynahradit ten čas, když se mnou nemůžou být, když jsem na fotbale. I use a lot of time with my friends from the club. I also go to a restaurant where I have some Greek friends so I can speak the language and use some time there also. And also a lot of time with my family on the phone, or if they're there, we can go to a dinner and spend time there and have a good time. Important for me is music, a lot, playing Warzone. That's also a way for me to relax my mind. Don't think about anything and just relax. I love to play competitive board games or card games with our friends or my girlfriend, which is also a type of relaxing for me. Co pomáhá mému duševnímu zdraví? Je to především čas strávený s manželkou a rodinou a taky moc rád hraju na piano, na které jsem začal hrát, když jsem se zranil, a pomáhalo mi to vyčistit si hlavu. Na duševní pohodě se leží. Na duševní pohodě záleží. Klid v duši, tělu sluší. Na duševní pohodě záleží. Klid v duši, tělu sluší. Na duševní pohodě záleží.